Dámy a pánové, vítejte v novém roce 2023. Já už ani nevím, to letí jak svině. Tento rok bych rád zahájil poděkováním, protože bez vás a vašich lajčíčků a motivujících komentíčků a samozřejmě i Patreonů by tento kanál tak nevzkvétal. Já vím, těch videí opravdu nebylo moc. O tom si povíme za chvíli. Bohužel, moje klasické výmluvy stále platí, nemám na nic čas. A do toho, jak moc dobře víte, tak v roce 2022 nás potkala velice šťastná událost, když se nám narodil Kryplosaurus královský. Takže toho času je ještě méně. Nicméně vždycky se snažím natáčet, když to jde ve volném čase. Po večerech stříhám videa. Samozřejmě pokusím se, aby toho bylo opravdu co nejvíc toho obsahu, ale jak moc dobře víte, radši kvalita než kvantita. Že už tady bylo za komunistů a nevím to opakovat. Stejně už by tak dobře, jak za komunistů. Nebylo. V tomto videu vám zhrnu nějaké plány do budoucna na tento rok převážně. Myslím si, že žádná velká překvapení vás nečekají, ale když jsme to měli minulý rok, tak jsem si řekl, že tuhle tradici dodržíme i letos. Takže přátelé, začneme tím, co jsem v roce 2022 slíbil a nestihl. Koukal jsem se na video, co jsem natáčel minulý rok, plány pro rok 2022 a byl jsem hodně překvapený, že velkou většinu z toho, co jsem slíbil, jsem splnil. Čekal jsem, že to budou samé plány, které byly nesplněny, ale kromě pár výjimek se nám podařilo prakticky všechno. Co se nepodařilo, je The Walking Dead. Stále není a ani nevím, jestli bude, jelikož nejsou schopný se dokopat do té hry. Vůbec mě to nebavilo. A ta představa mě nebaví. A když vás nebaví hra a máte být vtipní a předávat nějakou pozitivní energii, je to docela problém. Ale třeba se do toho dokopu a dotočím to, jelikož jsem slyšel, že čtvrtá série je fakt dobrá a chtěl bych to mít kompletní, ale holt jsem dal přednost jiným videím, o kterým jsem věděl, že budou mít trošku větší úspěch. Přece jenom poslední video z Walking Dead zase takovej hype nemělo. Takže to zůstává otevřené, nebudu vám tady říkat, že to nebude a zároveň vám to nechci slibovat jako minulý rok. Další věc, kterou jsem nestihl dotočit v roce 2022, je Polda 7. Ano, tato nekonečná série, jejíž epizody vychází jednou za 3 měsíce, se doufám šílí ke konci. Je opravdu smutné, že ta série je starší než moje dítě, jelikož jsem mu začal natáčet ještě předtím, než se narodil, takže myslím si, že by bylo fakt super, kdyby na výročí této hry, které myslím v dubnu, ta série byla kompletní, jo, jako je to taky blbý, že jeden rok natáčíte hru. A myslím si, že jsem už skoro na konci, pokud se nepletu, aby to mělo vycházet ještě na dvě videjka, jelikož jsem se koukal, jak jsem daleko, nebojte se, nespoiloval jsem si nic. A bohužel mě ta hra prostě tolik nebaví, jako mě bavily ty předchozí díly, nicméně dotočím to určitě, protože to chci mít kompletní. A po dotočení Poldy 7 jsem si říkal, že bych mohl udělat nějakou super recenzi všech dílů, nějaké top 7 Polda her, ano. Asi si dovedete představit, které hry se do top 7 dostanou. A že bych vám prostě řekl nějaké moje názory na tu sérii, jelikož tu sérii mám hodně rád, ale mám s ní pár problémů. Takže napište do komentičku, jestli byste měli zájem o takový zhrnutí celé té trollplay série, která trvá snad nejdýl ze všech. Co se týče další nedotočené hry Jedi Academy, tak to vychází v podstatě jednou za rok. V roce 2021 byl první díl, v roce 2022 byl druhý díl, tak si myslím, že bychom mohli udělat nějaký třetí díl zase letos. Takže uvidíme, ale opět nechci vám tady dávat plané sliby. No. Já jsem tady hodně alibistický, já asi budu v celém videu, protože se bojím, že něco slíbím a pak to budu poslouchat 10 let, že jsem to neudělal. Takže. Co se týče Outlastu 2, tak si nejsou jistý, jestli budeme s paní Misou pokračovat, protože poslední díl fakt neměl úspěch, jakože jsem byl fakt překvapený, bylo to snad jedno z nejhůř sledovaných, lajkovaných, komentovaných videí. A já vím, nejde o čísla jenom, ale co si budem, ty čísla vám dávají jakýsi obrázek o tom, kolik lidí to baví. A prostě myslím si, že Outlast 2 už ty lidi nebaví tak, jako Outlast 1, takže ještě si to hodně rozmyslíme, ale myslím si, že s paní Mejsovou je škoda natáčet hru, která nikoho nezajímá, takže si asi nejspíš dotočíme 4 lístek a pak budeme řešit, co dál. Ale samozřejmě nikdy ty dveře nezavírám, pokud prostě bude nějaký větší zájem, tak bychom to mohli dohrát, ale to poslední video z Outlastu 2 mi dalo fakt hodně práce, udělal jsem tam hromadu efektů a potom docela člověka mrzí, když to nemá takový úspěch, jako bych očekával, takže já vím, jsem ubrečený. Co se týče Tale of Hero, tak spousta lidí psala z tebe série a opět stejný případ. Nemělo to takovej úspěch a takové jako reakce, že bych z toho chtěl dělat sérii. Myslím si, že by to akorát stáhlo ten kanál dolů, takže Tale of Hero nejspíš pokračovat nebude. No. Trochu mi to mrzí, protože jsem to chtěl dohrát, ale asi to nemá takový potenciál, nebo
nevím, třeba po čase to najednou vyletí, jo, to se občas stává, že to video nějak jako lidi moc nezajímá, a pak se dívám půl rok později, že najednou má takový bomby, takže třeba se k tomu vrátím, ale v tuto chvíli to nemám v plánu. Dále jsem slíbil Asterixa a Obelixe, kterého jsem nemohl sehnat, a podařilo se mi ho sehnat. Nějací dobří diváci mi tam psali, kde se to dá stáhnout, dokonce i v českém znění, takže Asterix a Obelixe toho dáme, doplním to, co jsem Patreonům slíbil, to, co nevzniklo, tak se nemusíte bát. Dál bych měl dotočit všechny videa, které jsem slíbil na prosinec 2022. Slíbil jsem 6 videí, vznikly 3 samozřejmě, takže 50%, myslím si, že to je opravdu nadstandardní úspěch na můj YouTube kanál. A má to takové jakési opodstatnění, a to je to, že jsme s paní Mejsou chytili covid. Potom, co jsme celý listopad, 3 týdny listopadu byli nemocní, tak jsme byli šťastní, že jsme konečně zdraví, a na začátku prosince jsme chytli koronavirus poprvé, to byla pro nás taková premiéra. Takže byli mé tvůrčí schopnosti hodně omezeny. Takže to, že vznikly 3 videa, byl docela úspěch, takže bych rád dotočil Harry Potter PS1, kterého jsem slíbil, a těším se na něho. Hráli jsme ho už na streamu, ale chci to natočit jako roleplay sérii, takže doufám, že to bude mít úspěch, že vás to bude bavit. A existují i PS2 verze, takže pokud byste chtěli, tak uvidíme samozřejmě, jak se tomu bude dařit. Tak bychom mohli dát i PS2. Já jsem si stáhl emulátor na PC, šlape to a je to super. A ještě jsem přemýšlel nad tím, že bych přetočil PC verze tady těch her, minimálně 1, 2, 3. Ty další díly si myslím, že je zbytečný, ale tady ty první hry mám hodně rád a jsou to roleplay z roku 2018, které už tu kvalitu úplně jako nemají. Když jsem na to koukal, tak jsem říkal, dneska bych to natočil líp snad. Takže jsem přemýšlel nad tím, že bych ty hry natočil znova, ale nevím, jestli by o to byl zájem točit furt dokola to samý. Já jsem hrozně bez nápadu, že prostě. Já bych hrál furt ty hry dokola. Dotočím pol do zmičku, mohli bychom vydat 1 znova. Už minulý rok jsem říkal, že bych si rád zahrál Detroit Become Human. Čekal jsem, až dotočím Walking Dead, ale asi nemá smysl na to čekat, takže to si myslím, že by mohlo vzniknout v brzké době. A také mám zálusk na hru Ve stínu Havrana, která by měla vzniknout hned, jak dotočíme Poldu. Nicméně, co se týče těch roleplay sérií, já už jich nechci dělat tolik, protože mně trochu přijde, že ty roleplay série nemají takový úspěch jako ty normální random videjka, protože klesá vždycky zájem u každé hry. A trochu si myslím, že ty roleplay série ten kanál táhnou dolů, takže asi bych to letos zkusil dělat víc jako random. V podstatě videa, která vznikala na podzim minulého roku, tak ten styl se mi celkem líbil a i bylo hodně videí s kamerou, takže to bych chtěl tak nějak jako replikovat a pokračovat v tom. Co se týče Redditu, tak vůbec nevím, jestli chcete další. Vaše memísky většinou stojí tak za hovno, že vlastně ani není moc na co koukat, takže to je i vaše chyba, takže to si ještě rozmyslím. Kriplovské filmy, tak v tom budem pokračovat. Mnoho těch filmů vzniká vždycky pár za rok, já vím, že bych to mohl dělat častěji, ale zase to nechci přesytit. Co si budeme, malá tabuka čokolády chutná líp než obří čokoláda, takže letos má mít Neil Breen nový megafilm, takže ten bych určitě chtěl zhlídnout. A i jeho další filmy mě docela zajímají, protože jich má celkem dost, takže bychom mohli doplnit sbírku na náš kanál a mít kompletní Neil Breen sérii, to by bylo fajn. Jinak samozřejmě furt mi můžete psat špatné filmy, které byste chtěli vědět, ale pamatujte, že žádné hollywoodské filmy moc pouštět nemůžu, protože autorská práva jsou svině. Takže takové ty indie filmy, kokotinky, tak to většinou jako si můžem pustit, ale nemůžu si pouštět žádnou AAA produkci, jo. Takže co se týče muziky, tak opět nevím, jestli vůbec byste o to měli zájem. Poslední album bylo, myslím, valentýnské, tak to taky nebylo nic moc. Myslím si, že se moc nepovedlo, ale myslím, že to moje zpívání, jo, je to otřesný, já vím. V tom je ten vtip, ale myslím, že to je furt dokola, že opakovaný vtip není vtipem, jo, takže nevím, jestli budu dělat další muziku. Mě to jako baví, je to sranda, ale asi by to chtělo nějaký nový nápad, no, takže Kriplovské vaření, s tím mám stejný problém, jelikož se hodně opakujeme a už taky nám dochází nápady, takže si myslím, dáme asi pauzu od vaření, a ani ty poslední 2 díly podle mě neměly takový úspěch jako ty klasický. Já vím, poslední 2 díly jsem stříhal sám, je to poznat, že ta kvalita není taková jako u těch prvních dílů, které byly nabité efektem, protože to stříhal člověk, co umí stříhat na rozdíl ode mě. Takže tím si nejsem úplně jistý. Já vím, že se tady hodně opakuju, že tohle video je takový jako tohle nebude, tohle taky ne. Vlastně nebude nic tenhle rok, jo. Serem na to, balíme to. Nepočítejte už žádnýma videama. A ještě bych měl natočit Kriplovský ask, když tady dávám takové nápady, tak bychom mohli natočit nějaký ask. Takže asi můžete psat otázečky rovnou do komentíčku, ať to usnadníme. Co se týče merče, vlastně není nic moc nového, narodil se dítě, takže nebyl čas, výmluvy furt dokola, bla bla bla, keci hovno. Až bude merč, tak bude, do té doby asi nemá smysl o tom mluvit, protože když jsem se minulý rok ptal, jestli byste chtěli merč, tak tam napsali asi 3 lidi, co by chtěli, jinak se k tomu nikdo moc nevyjadřoval, takže dokud to neskusíme, tak se vlastně nikam neposuneme, takže teďka na to
fakt nemáme čas ani místo, ty vole, my jsme tady v tom bytě úplně zaskládaní. A představa, že tady někde se válí trička a hrnky, tak to už jako nevím. Asi bych musel to mít v posteli a spat někde pod postelí, nebo naopak, asi nejspíš, no, to je jedno. Takže uvidíme. Co se týče dubbing portálu našeho slavného epického kanálu, tak máme nedodělaný sázet kvíz, který vznikl na moje narozeniny a nebyl dokončen, takže si spočítejte od července. No, nebudu to radši komentovat. To bych měl dodělat, byl bych velice rád, kdyby to vzniklo ještě letos. Když nás něco napadne, tak na dubbing portál něco dáme, ale moc na to ani nemyslíme, protože jak já už jsem asi 80krát říkal, ten kanál je v hajzlu. Autorská práva jsou svinská a dokud tam se něco nezmění, tak prostě ty parody dělat nebudu. Nebudu riskovat, že další video, které tam nahraju, tak mi dá strike a vlastně přijdu o všechny kanály. Jo. Takže já bych toho rád dělal ty dubbingy, kdyby to byla ta situace trochu jako lepší. S kolegama jsme se furt nepotkali, ale mluvili jsme o tom asi 8krát, že bychom natočili dubbing na vaše doporučení. Myslím, že jsem o tom mluvil i loni. A třeba to vyjde letos, no. Já už jsem rezignoval na nějaký sliby, přátelé. Co se týče live streamů, tak budeme pokračovat tak, jak poslední roky. Vždycky jednou za 2 měsíce zhruba to tak vychází. Dáme si asi novoroční 2023 live stream. Datum upřesním, ale mohl by to být víkend 14. v sobotu, možná 21. Jo? Až uvidíte upozornění, tak vám to bude jasný. Jenom abyste věděli, uvažujeme nad tím, že bychom udělali novoroční stream. Samozřejmě valentýnský, tak o tom snad ani se nedá debatovat. Ten bude určitě prostě valentýnský stream. Byl zatím snad každý rok a ani letos bychom si ho chtěli nechat ujít. Prostě ty tematické streamy, to si myslím, že dává největší smysl. Pokaždé, když děláme nějaký stream, co není tematický, tak na něho přijde polovina lidí, takže asi nemá smysl se pouštět do nějakých týdenních streamů. Já jsem nad tím uvažoval, asi mě to i bavilo, ale toho času fakt je málo. Já bych pak asi neměl vůbec čas dělat videa už, takže tak. Ale samozřejmě situace se může vždycky změnit, může přijít nějaký skvělý nápad a ale teďka video se jmenuje Plány a plány nejsou. No a poslední téma, mám tady Patreony, slibuju asi 2 roky nové odměny a furt nic. Chtěl bych, abyste byli odměňováni lépe samozřejmě, protože jsou to vaše těžce vydřené peníze, které my pak utrácíme za pleny, takže doslova jsou to prosrané peníze. A takže jsem si říkal, že bychom mohli rozjet takové jako asky na Patreonu. Když jsme dřív mývali ty koly na tom Discordu, které už nebývají, takže byste třeba jako Patreoni posílali otázky. Já bych jednou za měsíc natočil jako nějaký měsíčník a odpověděl vám tam, takže to by jsme mohli udělat. Možná to i udělám, takže tak. Mohli bychom, já možná to i udělám, ty vole, to bych mohl mít na hrobě napsaný. Mohl jsem žít, ale neudělal jsem to. V podstatě všeho je moc a není na nic čas. Jak jste mohli pochopit, tohle video je snužka keců, což mě teda hrozně mrzí a doufám, že se ta situace trochu zlepší, ale moc tím nepočítejte, asi čekejte, že to bude tak jako loni stát za hovno. Ale dokud ten content bude super kvalitní, tak si myslím, že byste si neměli mít na co stěžovat, ne? Kvalita jde pouze nahoru a to je asi jediný, co je podstatný. Takže přátelé, moc krát vám děkuji, krásný nový rok, jsem vám ani vlastně pořádně nepopřál a spoustu radostí do života vašich osobních a také kriplovských a já se budu těšit u nějakého toho videjka, mějte se krásně, s Bohem, nazdar, já jsem Mace, čus, Kriposaurus.